Tak čau, tady vítám vás u tohohle živýho odpoleje na hru God Simulator. Tak jdeme lidi. Čau Michale, máslo. Pojďte stream. Ahoj, piku. CZ. Michale, zahadám Free Fire. Co? Brácha, what the fuck? Protože jsem jeho brácha. Michal, zahrám Free Fire. Jdeme hrát Free Fire nebo Standoff of 2. Free Fire. Ne, nestreamuju přes Mobizen Lite Light. Já streamuju přes Mobizen Live. Já streamuju přes Mobizon Live.
No, to už jsem myslel. Pikachu.cz máš Free Fire, že bychom si zahráli. Jo, máš. Znám streamera Zov.cz, neznám. Řekni ti moje jméno. Lusor 1, 2, 3, 4, 5. Jak se jmenuješ, Pikachu? Michal, seš na streamu? Lidi, asi tahle hra a skončí stream. Michale, jsi na streamu, řekl, nepiš. Michale, zahrajem. Škoda, že se nepřipojil na stream s malar.cz, co za Walk in the roar, popa na zánu show. What the fuck? Dobré. Stačí, že se mi lidi. Můžu hrát pak, no.